Vymysleli vaši hostitelé řešení. V případě, že byste znovu spadli, mají vás před nebezpečím ochránit práva, vytesaná do kamene. Vy je nyní máte před sebou v obálkách. 7 kamenů. Tak kdybyste potom přistoupili k zarovnalské nástěnce a připíchli je tady těmi připínáči. Jo? Od sebe. Nebo když jste ty práva vybírali, může mi každá skupina říct, co bylo takovým kritériem pro výběr těch práv? Zachráníme zdraví, proto jsme navěřili víc zdraví, aby naše svobodné myšlenky. Tak co nám zajímáš? Takže přečtěte 5 práv, které jste se vzali. Tak my máme právo nedotknutelnost obydlí, dále právo svobodně si zvolit povolání, dále právo účastnit se politického života, právo na listovní tajemství a právo na spravedlivou odměnu za odvedenou práci. Kterého práva jste se nejvíc zvládali? Těchto s rodinou. A kdo z vás byl pro zachování a kdo by se vzal? Já jsem byl pro zachování, my se vzdali. Čiž vám byli. Dobře. Právo na soudní ochranu, to jste se hádali. Kdo z vás chtěl zachovat to právo? Můžeš mi říct proč? No tak mi to přijde důležité, když je to na tom ostrově, nám to bude se k ničemu, jo? Ale když přijeme domů, tak bez soudců možná zmůžeme. Osobní práv jste se hádali. Které právo bylo těžké se ho Právo na svobodu vyznání. Nakonec ale jsme se shodli, že je to velice důležité. Takže jste si právo na svobodu vyznání nakonec nechali. Jo? Dobře. Jsme se mírně hádali při konkrétně právu vlastnit majetek a právo na ochranu zdraví. A proč? Zrovna tato 2 práva vás vzbuzovala hádku? No tak právo na ochranu zdraví mluví asi samo za sebe, že já to chápu teda tak, že máme právo vlastně si chránit svoje zdraví a nikdo nemá právo jeho napadat nějak nebo škodit vůči mému zdraví. Takže to je ruku na srdce, je to taková ta základní věc, kterou... Všimněte si, že si nechali právo úplně nakonec, abyste ho vyhodili hned v první vás. Ne, v druhé země. Jo, jak se to prostě liší, co v životě potřebujeme, co je pro nás důležité. Tam jde, když to shrneme, tak vlastně budeme důstojná rodina, která má děti a nedluží. Tak, takže všichni máme právo na život, ale ten život si každý ta skupina představuje jinak. Mohli byste mi říct, co si představujete pod tím právem na život, co to je to právo na život?